Na začátku února proběhla olympiáda z češtiny, na které nechyběli ani žáci z naší školy. Průběh soutěže nám teď přiblíží pan učitel Martin Flaška. Pane učiteli, jak se studenti umístili? Studenti se umístili v obou případech na druhých místech. Jak byste zhodnotili jejich výkon? Jejich výkon hodnotím jako velmi pěkný a velmi nás potěšilo, že studenti získali takhle pěkné ocenění. Připravoval jste nějak na soutěž? Na soutěž jsme se připravovali během celého školního roku, hlavně během naší výuky, kde jsme dbali nebo dávali důraz též na úlohy, které jsou typové v rámci těchto soutěží. Jakým způsobem jste studenty vybral? Studenty jsme vybírali poté, co jsme soutěžili v rámci školního kola, kde byli potom zvoleni nebo vybráni ti, kteří dosáhli nejvíce bodů jak ve slohové, tak v mluvnické části. Děkuji vám za rozhovor a blahopřeji k výsledkům vašich studentů. Děkuji. Soutěžící Eva Plašilová nám teď přiblíží soutěž. Evo, taky tě gratuluji k druhému místu. Jak soutěž vypadala? Z čeho se skládala? Tak soutěž se skládala z dvou částí, z mluvnické a ze slohové části a na každou jsme měli 60 minut. Na jaké téma a jaký styl měla slohová práce? Slohová práce byla téma, co očekávám od roku 2017. Jak velký měl rozsah? Tak minimální rozsah byl 20 až 25 řádků, jako u každé práce v olympiádě z českých jazyka. Jaká ta část byla pro tebe složitější? Asi ta mluvnická, protože u té slovní části přece jenom člověk může improvizovat nebo být vlastní fantazie, když to u té mluvnické části, tam je to hodně na znalosti a když člověk neví, tak neví. Čekala jsi, že budeš tak úspěšná? Nečekala jsem to, protože v té mluvnické části jsem neměla všechno, nic mi tam chybělo a neměla jsem z toho úplně nejlepší pocit, tak po těch výsledcích přečtení jsem byla hodně překvapená, jak to dopadlo. Děkuji ti za rozhovor a ještě jednou ti gratuluji k druhému místu. Za starší kategorii se olympiády zúčastnil Honza Bureš, který nám teď přiblíží jeho soutěž. Gratuluji ti k druhému místu a děkuji za reprezentaci naší školy. Připravoval ses nějak na olympiádu? No, musím se přiznat, že jelikož už jsem v oktávě, tak jsem soutěži nevěnoval čas na přípravu. A vlastně mám, řekl bych, dost zkušeností z předchozích ročníků, takže jsem se toho nějak moc nebál. Jaká byla podoba soutěže? Z čeho se skládala? Soutěž vypadala stejně jako pro mladší ročníky, což znamená, byla tam gramatická část a slohová část. Jaké téma bylo slohové části? Slov byl na téma, kdyby to bylo všechno tak jednoduché. A rozsah byl stejný? Nebo? Stejný rozsah. Co bylo nejsložitější? Tak musím říct, že mě tenhle rok zaskočila ta gramatická část, protože soutěž teď probíhá pod jinou organizací, takže měla jinou podobu trochu. Takže to bylo trošku těžší pro mě. Čekal jsi takový úspěch? Asi ani ne, protože, jak říkám, ta gramatická část mě fakt docela zaskočila. Děkuji ti za rozhovor a přeju ti spousty úspěchů i budoucí. Nikča Feldišová skvěle reprezentovala školu v atletické soutěži OVOV. Teď se zeptám jí a pana učitele Alexiče na průběh soutěže. Pane učiteli, jak byste zhodnotil Nikči výkon? Dobrý den. Nikči výkon bych hodnotil velmi úspěšně. Hlavně v poslední dva roka Nikča na sebe hrozně moc pracuje. A je to na té holci vidět, takže poslední rok jako máme skvělé výsledky. A já jsem hrozně moc rád, že Nikča dokáže třeba, protože ona závodně dělá gymnastiku, nejenom dělat gymnastiku, ale teďkom dokáže úspěšně prostě hrát basket, dokáže úspěšně hrát florbal a spoustu jiných sportů, takže mám z toho velkou radost. Jak soutěž probíhala? Soutěž jako velmi, velmi atraktivná. Já takové soutěže mám rád, jako je pětiboj, desetiboj. Není na naše školy jednoduchý nejde ty, aby tomu mohli jako přistoupit správným způsobem, ale zatím to zvládáme a hlavně Nikča jedna prostě od holky, která to prostě zvládla úspěšně a já s tomu mám velkou radost, takže teď je postoupila dál a doufám, že prostě už nějakou štěstí a poctivou práci se dostaneme na republikovou soutěž, což dokázala, ale už musím tu příležitost využít. Verča Nohajlová, dva roka zpátky, která byla na republikovém finálu v Praze. Taky to tady prostě nebylo jednoduché, ale probali jsme se tam, skončila na 48. mestu, což je velký úspěch i pro našu školu. Minulý rok
to taky se podařilo Adeli Chanikirovoj po druhý, takže to je pro nás velký úspěch. Taky prostě se probojovala na republiku v finále, ale Adela nebyla na soutěžu v Brně, protože Adela taky trénuje závodní atletiku a v tu dobu měla nějaké atletické závody důležité, tak jsme dali prioritu atletickém klubu. No. Určitě vám budeme držet palce, pane učiteli. Děkujeme. Měla z vašeho pohledu silné soupeřky? Podle mého pohledu to okresné kolo je trošičku jiné, protože soutěže školy tady z našeho okruha. Nikča měla konkurenci, nemůžu říkat, že to měla jednoduchý taky. Ona ty holky tady převážně zná, trošičku z toho měla i trému, ale úspěšně to všechno zvládla, takže vyhrala, prostě udělala mi obrovskou radost, meni, školy, všem, kamarádima, kámoškama. A teď si musíme připravit na to další kolo, když uspěl v tom dalším kolu, taky už na krajském. A potom je na tom krajském kolu, jestli nám se podaří dostat se na republiku, soutěž po třetí za sebou, tak to opravdu bude jako skvělý úspěch. To určitě bude. Gratuluji vám za tento výsledek a děkuji za rozhovor. Taky vám děkuji. Mějte se hezky. Děkuji. Teď tady máme soutěžící Nikču Feldišovou. Gratuluji ti k prvnímu místu a zeptám se tě na pár otázek ohledně soutěže. V jakých disciplínách jsi soutěžila? Bylo tam skákání přes švádlo, trojskok, hotmany, cymbálem, sedy, lehy a dribbling. V jaké soutěži se ti nejvíc dařilo? Tak ve skákání přes švádlo a v sedách lehách. A která byla nejtěžší? Pro mě určitě dribbling. Jaké byly soupeřky? Byly silné nebo? Tak většinu z nich už jsem předtím znala, takže jsem byla připravená na to, že jsou dobré. Pomohl ti nějak pan učitel nějaké rady nebo tak pan taktiku? Učitel měl spoustu práce tam s tím pomáháním zorganizovat tu soutěž, ale když jsem něco potřebovala, tak mi určitě pomohl. A víme, že postupuješ, tak jak se těšíš na další kolo soutěže? Těším se moc a mám trošku trému, že to zkazím. Budeme ti držet i v příštích kolech palce a děkuji za rozhovor. Děkuji. Vybraní studenti se zúčastnili němčinářské olympiády. Teď nám paní učitelka, která je již tradičně připravuje na tuto olympiádu, je to pančelka Bláhová, popíše děj této olympiády. Dobrý den. Dobrý den. Paní učitelko, jak se studenti umístili? Tak na úvod bych řekla, že letos se soutěže z německého jazyka zúčastnili 4 studenti a žáci. V kategorii 1A ze 7. třídy soutěžila Kačka Dvořáková, ta se umístila první. V kategorii 2B za terci a kvarty gymnázií Stella Rindová, ta skončila druhá. A kategorie 3A zastoupená Brunem Udrichem a Natálkou Schneiderovou, ta byla taky relativně úspěšná, Bruno skončil 6. Natálka 8. Jste z výsledky spokojená? Jsem z výsledky spokojená, ale co mě těší mnohem víc je, jakým způsobem studenti přistoupili k soutěži, protože se připravovali velmi poctivě, pravidelně a s velkým elánem, nadšením, takže to myslím celý měsíc zbavilo. Jak jste studenty na soutěž vybrala? Co se týká Stely a Kačky, tak volba byla jednoznačná, protože obě byly úspěšné už v loňském školním roce, skončily v podstatě na stejných místech jako letos. A Bruno, Natálka vyšly jako vítězové v soutěže ve školním kole. Řeknete nám něco blíž, jak jste na soutěž připravovala? Vždy před každou soutěží se scházíme zhruba měsíc před konáním okresního kola, protože je důležité, aby získali děti jistotu a věděli, co v rámci kterého tématu mají probírat, takže to jsme se scházeli poslední měsíc před zkouškou nebo před tou soutěží asi dvakrát týdně. Postupují někam? Stella Rindová postupuje do krajského kola, které se koná 9.3., takže určitě budeme držet palce. Gratuluju vám i studentům k výsledkům a budeme vám držet palce i v příštích kolech. Děkuji za rozhovor. Mám tu soutěžící z nižšího ročníku, Stelu Karlu Lindovou. Ahoj, Stelo. Ahoj. Teď se tě zeptám na pár otázek a gratuluji k druhému místu. Děkuji. Z čeho se soutěž skládala? Soutěž se skládala ze dvou částí. První byl vlastně poslech a druhá konverzace v německém jazyce s porotci. Co pro tebe na této soutěži bylo nejsložitější? Nejhorší bylo to, když jsem čekala ty společenské místnosti a teď se tam ty lidi bavili německy, tak jsem měla velký nervy a myslela jsem si, že to všichni umí líp než já a nakonec to dobře dopadlo. A naopak, co ti dělalo nejmenší problém? Tak asi byl lepší ten poslech než to mluvení, protože tam nebyly tolik vidět ty moje nervy. A... Na jaké téma byl poslech? Tak poslech se taky skládal ze dvou částí. První část byla vlastně představení nové učitelky ve třídě, kdy vlastně mluvila, kolik hodin bude učit, co bude učit, a my jsme vlastně
zpívat a druhá část byl rozhlas v obchodě, v obchodním centru. A na co jste potom měli odpovídat na základě toho poslechu? No, tak... Na otázky písemné nebo jenom škrtání ano, ne? No, škrtání ano, ne, jestli to pravdivé nebo. Ano. Pomohla ti příprava s paní učitelkou? Jo, rozhodně mi pomohla. Jak dlouho jste se připravovali? Tak měsíc jsem se připravovala dvakrát týdně, jsem chodila vždycky po škole v pátek a ve středu. Je tady tak soutěž postupová, když jsi byla na druhém místě? Ano, postupuje. První dvě místa postupují do kraje. Tak to ti gratuluji k druhému místu a budeme ti společně se školou držet palce i v dalších kolech. Děkuju. Pod soutěžící z nižšího ročníku, tady mám soutěžícího z vyššího ročníku, Bruna Udrycha. Ahoj, Bruno. Ahoj. Z čeho se skládala soutěž v té kategorii? Byla stejná jako v mladších ročníkách? Struktura byla stejná, skládalo se to vlastně v první části z 3-minutového poslechu, který se dvakrát opakoval, a potom z 5-minutové konverzace v němčině sporu to na určité téma vylosovalo. Jaká byla témata, které jste si mohli vylosovat? Témata byla v podstatě stejná jako v nižších ročnících, takový klasický jako rodina, jídlo, pití, zdraví a tak dále. Jenom přebyly témata jako moderní komunikační technologie a ochrana životního prostředí. Co bylo nejsložitější? Nejsložitější byl asi ten poslech. Ten byl docela složitý, i spoustu vlastně spoluúčastníků s tím mělo problémy. Nejednalo se o klasický kroužkovací typ ano, ne, ale jednalo se o doplňování slov či slovních spojení do připraveného textu na základě informací z poslechu. A nejjednodušší bylo pro tebe co? Nejjednodušší bylo asi to, ten 5-minutový rozhovor s tou porotou. Spíš ta příprava, protože tam jsem ještě nebyl v takovém tom stresu, kde jsem si vlastně vypisoval takový záchytný slovíčka, abych pak se případně nestratil, tak to mi přišlo, že bylo asi nejjednodušší. Jaké téma jsi vylosoval? Já jsem měl téma Ich und meine Familie, já a moje rodina, kde jsem nejdřív popisoval dva obrázky, vlastně jsem je srovnával, co se, čím se odlišil, a pak jsem postupně volně přešel k tomu tématu. Připravoval jsi se na soutěž nějak? Připravovali jsme se asi měsíc zpátky s paní učitelkou Bláhovou, vždycky po škole, dvakrát do týdne, kde jsme ty témata probírali, a potom po prázdninách jsem si udělal takový rezumé na papír. Děkuji ti za rozhovor a za reprezentaci naší školy. Já taky děkuji. Nacházíme se v obci Kovářské v Muzeu letecké bitvy o Krušné hory. Nacházíme se vlastně v původní místnosti našeho muzea. Vy si můžete seznámit s jednotkami, vlastně, kterých se účastnili v bitvě. To byly stíhači, skupiny T4 a potom ten vládě, na které vlastně osmiletecká armáda, respektive stát, bombardovací skupina, který je vlastně vlastně. Potom následuje další expozice, kde je výzbrojní stroj půl 2000 stran, a dále následuje vlastně expozice věci už samotné. Se rozhodá technologicky, jak prostě ty mašiny šly dolů, časově, osudy vlastně těch chlapů, těch osádek, bez ohledu na to, jestli to byl Němec nebo Američan.
ponožky. Jo, mám ponožky. 16 párů. Pláštěnku. No, jo, mám. Pořádně se koupni. A ti to když tak můžu přivést. Jo, porád. Zastrž si tu košili. Baterku. Tady. Dvakrát denně repelent na celé tělo. A nezlob. Tlapku ještě nemáš, ne? Žádný blbiny. Koukej na sebe dávat pozor. To nech doma, mami. Nejsem spliše. Thank you.